Takže čau lidi, u krátký informačky, nebude to zase kecačka s Filipem, pokud se nepovede z toho udělat kecačku. To by mě zajímalo, protože z minulého videa, co jsem točil s bratrancem, se mi povedlo z toho udělat kecačku. Místo, co si myslíme o dětech na YouTube, ano. Takže, jo, chtěl jsem říct, že bych natáčel jakože videa s bratrancem, on teda má asi jenom Minecraft, který mám taky, takže ten bychom asi natáčeli jenom společně. To by byla jediná hra, kterou bychom natáčeli spolu vůbec. Pak by tam byla ještě hra, kterou bych natáčel vlastně sám. To by bylo třeba Vovko, Lotr, což je Lord of the Rings, dvojku, jedničku nemám. Warcraft trojku, teď mi křupnul kloup. A víc her nemám, maximálně tak na webgameskách ty nějaký Zombie Blocks, jmenuje se to tak, Zombie Blocks, verze 0.7.0, alfa, je to na webgameskách, je to asi jediná hra, která tam je jakože Zombie Blocks, protože tam není 0.1, až do nula, nevím kolik jitky, prostě jsem viděl tak nejnovější verzi 0.8.0. A to je tak všecko, co jsem tam viděl. To zase kecám dlouho, i když je to informačka. Já vím, to já z těch videí dokážu udělat ty random shity. Ano, dokážu. Já jsem retardovaný. Ne, nejsem, to si dělám zase srandu, ale jako jo, no, vždycky ze všeho udělám jakoby další kecačku, místo informačky udělám kecačku, místo něčeho udělám kecačku a tak dále. To je prostě nejhorší, co já umím, ze všeho udělat kecačku. A to je takhle, no. A to je asi všecko. Vyjmenoval jsem všechny hry, co budu natáčet. Asi jo. Ne, zapomněl jsem na Dotu 2, tu bych taky natáčel. Úplně na 100% bych natáčel Dotu 2, tam mě nejvíc baví. A kdybyste mi říkali, proč pořád hraju za Zeuse, tak je to z jednoduchého důvodu, protože je to svině. Nebo za Nyxe. Nebo za jinýho Herouse. Jo. Za jinýho. Protože za nikoho moc jinýho nehraju, než za Zeuse. No poslední dobou, jo. To ty hrdiny střídám. Ale to zase dělám kecačku. Sakra. No to je jedno, to by bylo pro tohle video všechno a čau lidi. Dobrý. Bylo to bez intra.